Nazdar lidi, zdravím vás u rozboru zápasu s Boďou Gáborem. Boďo, nazdar, Braško. Nazdar, Bráško, a zdravím všechny sledující kanálu Street and Wrestling. Díky, protože většina sleduje tebe, protože ty seš, opravdu, nedělám si srandu, máš nejvíc views vždycky na tvým rozboru, je nejvíc views. Tvoje reakce bude asi nejlepší, kam. Takže dobrý, takže my teď budeme koukat, budem koukat na tvůj zápas, ty versus Jiří Buzák, Arrival 101 v Lukavci. Dopadlo to, jak to dopadlo, teď to rozebereme vlastně celý a můžeme se do toho pustit. Ty budeš komentovat, říkat, co budeš chtít, budeme se o tom bavit. Na začátek, jestli mi dáš slovíčko, tak není bych problém. Chtěl bych zdát respekt Jirkovi Buzákovi, že do toho zápasu šel, protože mě původně vyzval na pravou ruku. Jenže tu jsem si dojebal, tak jsem mu řekl, že můžu na levou. A on to teda přijal. Řekl jsem mu to až měsíc předem vlastně, takže moc času jakoby na tu přípravu tam nebyla, na tu levou ruku. A i přesto do toho šel, bez problémů. A myslíš, že bys měl na oplátku s ním jít na pravou někdy? Hele, klidně, proč ne? Někdy v budoucnu, ne další, to ne, ale někdy. Jako proč ne, klidně, dlužím mu to, že jo. V podstatě ano, no. Dobré, tak no, jo. Ještě bych chtěl vyzvihnout jeho silný stránky, no, jako protože ten jeho stisk byl kurevsky silnej, to jsem ještě nezažil, takovýhle stisk, jo. Už vlastně, když přijel do Lukavce, podali jsme si ruku a říkám, ty vole. A pak vlastně, když jsme se chytli na tom stole, jo, na tom setupu, tak už jenom na tom setupu jsem měl prostě ruku rozmačkanou a říkám si, toho asi do vršku jako nedám, prostě mu asi jako jen tak neotevřu, no. Uh-huh. Taky, že ne, jak jste viděli, prostě mazec. Ústy. OK. Tak jo, tak se pustíme do toho teď nejdřív. 18 let je typkovi AVK Kadaň, mimochodem, AVK Kadaň. Dělá to asi plus minus něco, no, ty trošičku díl než on, viď? Tupak. Ale já nevím, fakt nevím. Možná rok a půl. Tak rok. Takže 18 let, tobě 24 let. 74 kilogramů. On předtím vážil víc, on zhubnul trošičku. Mm-hmm. Ale ty taky. Jo, taky no. Ale furt tam byl mezi náma velký rozdíl, no. Asi 9 kilo, ta 9, 11 kilo, 11 kilo, no. Potom 180 cm, 177, 39 biceps, 44, 30 cm předloktí, 35 cm předloktí. OK, takže to byla pravá ruka, tam je špatně napsané, je to ta levá ruka ve finále a můžeme to pustit, jo? Mhm. Jdeme na to. Řekni si jim, budu to stopovat, až budeš ty chtít, jo? Tak to stopně, až tam bude nějaký pěkný záběr. Okay. Až tam budu mít nabělý ruce. Řekni si, kdy chceš stopnout, aby si k tomu něco řekl. OK. Třeba tady to první kolo, no. Teď, co jsi cítil? Co jsi cítil v tohle chvíli? Hele, řeknu ti to takhle. K tomu prvnímu kolu jsem přistoupil tak trošku pasivně, jo. Protože vlastně já jsem ani nějak nevystartoval na ně, jo. Řekl se ready, go. A snažil jsem se ho udržet, jo. Mm-hmm. Zajímalo mě, jako, co předvede, jakou má sílu a tady to. Tak jsem prostě držel, no a co se stalo? Hned mi otevřel prsty, mm-hmm. zápěstí mi vohnul a pak jsem to držel vlastně jenom bokem, jo. Mm-hmm. Ten bok jsem měl dobrý, to mě jako dotlačit nemohl. No ale pak se tam opřel, že tím ramenem a tím tricepsem a to mě dotlačilo, jako to se nadalo udržet. Mm-hmm. A tady jakoby, tady prostě jsem si ho, jakoby, jak bych to řekl, prostě uvěřil, co v něm je. Mm-hmm. A, no dobře, tak jo. Bum, 1-0, můj výraz. 1-0, no. Ale já se takhle, když na sebe koukám, ne. A já normálně, já jsem nestranej, víš co, jako rozhodčí. Jsem nestranej. A opravdu já v tu chvíli jsem ani kolikrát ani nevnímal ty zápasy. Jo, že bych ti třeba to... Jako, jasný. Třeba jsi koukal na lopty a tady to, ne? Co? Že jsi koukal na lokty hlavně, ne? No, já jsem byl prostě v tom, víš co, já jsem přemýšlel nad svým zápasem, víš co, takovýhle, tady ty věci. Ale
tady vidíš podvědomě můj výraz, ne? Vždycky, když někdo prohrál ze streetu, ne? Ale já jsem vždycky byl ze strany, opravdu jsem se snažil vždycky, aby to bylo co nejvíc fair, ale vždycky, když někdo vyhrál, tak já jsem začal tleskat třeba Bajčevu, když dal jednou to, ne? Mm-hmm. A teď, když jsi třeba prohrál, tak úplně vidíš můj výraz, jako to, ale furt nevnímám, jsem furt mimo a furt jenom se soustředím na to, abych dával toho rozhodčí. Aha. Takže druhý kolo, jaký jsi měl pocit k tomu? Co jsi vlastně po tom prvním kole si uvědomil? OK, má sílu, jo? Nebo... Ale po prvním kole přesně tak, jak říkáš, jo? Jsem si řekl, hele, má takovou sílu, můžu zkusit tohle, můžu zkusit tamto. Víš, po něj se ti hlavou taky myšlenky, co dál. Jaká taktika prostě... byla do druhého kola? Hele, prostě taktika byla stejná jako v prvním, akorát, že už jakože vystartu. Že prostě zaútočím, že se ho nebudu snažit jenom držet pasivně, ale že prostě vystartuju na něj, jako do vrchu. Aha, tak pouštíme. No, tady to můžeš stopnout. Kde, v tu chvíli no jdeš, nebo? No a co následovalo? Vystartoval jsem, viď? Tahal jsem ho na sebe. Jenže co se stalo, hned mi vypnul Ryzer. Nevím, jak je to možný, já jako ten Ryzer na levačce nemám vůbec slabý, si myslím. Jako udržím na něj 30 kilo, ale prostě on měl takovou páru v těch pazourech, jak mě držel, tak prostě Ryzer šel dolů, že jo? A když ho držíš takhle s Ryzerem dole, tak jako dáš do vršku, nedáš, jo? Tak jako na poslední chvíli jsem říkal, tak vyklouzni, protože já ho fakt neudržel vůbec prstek, jo? Jenže se vyklouz až pozdě. Ano, pozdě, no. Hlavně vyklouznout od něj, to bylo fakt jako něco, jo. On si vzal ještě, bral si magnésku, že ho na ruce patlal. Plus ten jeho stisk, jako fakt mazec, no, mu vyklouznout. Nebylo to lehký vůbec. Takže co, ale to už bylo 2-0. To už bylo 2-0, no. A pak už jsem si říkal, hele, neudržím ho vůbec v prstech, Ryzer mi vypíná, co teď, ty vado. Tak prostě mě napadl ten strep, no. A taky, že nebo napadlo dobře, kámo. Taky jako radili mi to takhle i, že jo, v týmí backstage. Kdo si tam měl? Hele, měl jsem tam Martina Bajčeva, přítelkyni, pak kamaráda Dariuse. Uh-huh. A občas na skok tam přišli kluci z Prahy, jo. Jo, měl si tam i z Prahy, kluky. Jo, přišli mi poradit. David Kučera tam byl za mnou a Standa Poláček. Takže třetí kolo, co jsi měl plán, jaký jsi měl plán? Hele, plán byl prostě mu vyklouznout, akorát jsem zapomněl, jak se to dělá, bohu jsem to nedělal. Takže proto to první vyklouznutí bylo takový, jaký bylo. Aha. Můžeš to pustit. No. To byl prostě faul, no. Ale jako v tu chvíli, co se mi honilo hlavou, že jo, on tě drží tak pevně, no má ruka tě bolí, protože fakt jako ten stisk, ruku jsem měl úplně omačkanou. Uh-huh. Tady to druhý vyklouznutí už bylo v pohodě, to jsem se ještě na něj tak podíval. Takže strepík, jo. Strepík, no. Bylo to zlouhavý, no, jako takový vypjatý, jak nás tam svazuješ. Uh-huh. Teď prostě, jak se snažíme o tu dobrou pozici. A teď tady strep. No, tak tady jsme se přetlačovali. To byl pěkný. Na sebe. Ale já jsem tam šel víc jakoby do toho boku. On tam jako víc nedal sílu do toho boku. Takže jsem ho takhle stáhnul, no. A pak jsem si pomohl, že ho ramenem. Ale jako na sebe tahal dobře, no. Ale chyběl tam tomu ten side takový. Můžem se ještě jednou podívat. Boom, on den do vršku, ty taky v podstatě. Já taky. Mhm. Ty prohráváš zápěstí, ale strepem se hezky dotačil na side v podstatě a do ramene si zašel. Mhm. Na pes. Dá se říct. Boom, to je 2-1. Co jsi z tuhle chvíli řekl? Že je to easy, ne? Ve strepu. Hele, jako bylo to vyčerpávající, takhle ti to řeknu. A ve strepu fakt jsem se cítil teda jakoby jistější.
Akorát jsem se bál, že nebudu jako schopen takhle vyklouzávat, jo. Tady jako už to fakt bylo těžký mu vyklouznout. Protože je vidět, že se na to soustředil, abych mu nevyklouznul. A jako nebylo to fakt lehký, no. Bum, a teď už? Tady jsem šel hned takovej side, no. Klidně pustíme ještě jednu. Tady jsem netahal ani tolik na sebe, ale spíš do strany, abych ho jako rychle položil. Bum. Ne, vidíš, že jsem zaregistroval. Jo, jsem zaregistroval, že jako ten site není už jako silná stránka, no. Takže to bylo 2-2, co v tuhle chvíli jsi říkal? Ale říkal jsem si, jo, to dám, to musím, to otočím, už je to 2-2, to už dám. Víš, už jsem měl tak nastavenou hlavu. Bum. Vlastně teď tě drží za palec, viď? Jo. A bum, a bouchl, a je to dřevo. A bolí to. Hele, ty vado, tady i přesto, že jsem se snažil jako vyklouznout, tak bych ho možná i dotlačil, ty vado, nevím. Víš, kdybych si přehmát, ale už bylo vidět, že je naštvaný, víš, jak mu vyklouzávám a tady to, fakt jako to sralo. Ale tady se mi líbil, tady jsi zařval, jak Jerry. Znáš Jerry Kaderet, ne? Nebo jak se mluví? Jo. Jak jsi zařval. Ale ty vado. Okay. Jo, hele. Jo, tady to bylo vidět, že jakoby se mi tam snažil jako vypálit tou rukou, že jo? Nevím, jak se říká tady tomu stylu. Jo, prostě jo. Hned boom. Já jsem ho zastavil, že jo? Zastavil jsem jakoby do vrchu, pak jsem ho víc zabalil do huku a boom, dolů. Ještě jsem se kouknul do publika. Jo, užil jsi tu chvíli. Na obecenstvo a jo, přesně tak. Už tam byl trošku takový ten adrenalin. Aha. To bylo taky poprvé, co jsem tě slyšel řvát. Bylo to hustý, no. A teďko je to 3-2. Jo. Poslední kolo. A tady to je zajímavé. Jo. Hů. To mi líbí nejvíc tady to kolo. Mm-hmm. To je dobrý kombo. Tady to jsem ještě neviděl. A že v podstatě opravdu z lehkosti si z takový pozice, takový blbý pozice, si přešel do flopu v podstatě, do presu. No protože, hele, ty vado, to bylo tak, že jsem se snažil vyklouznout, jo, a už jsem byl skoro jakože venku, a říkám si v tu chvíli, to byl mžik, říkám si, ukážu mu, že ho dám i bez trepu, že to dokážu, víš. Když jsem se vrátil, bum, zařval jsem si, a byl dole, no. To se mi povedlo, fakt. Bylo to pěkný, moc, tady ten zápas byl jeden z mých oblíbených, jako, jo, v podstatě. Díky. Ale to, aby jsme jakoby pozvedli Jiřího, protože měl sílu, je to tak. Hele, na to, kolik mu je, fakt jako zabiják, ty varu. Jo, takže to nebyl A ten stisk, ten byl normálně hydraulický, fakt, úplně ruka mě bolela jak svině. A jako vyklouznout mu, nebo ho prostě dát do vršku, otevřít mu prsty, ty varu, to fakt musíš mít sílu jak svině. Mhm. A co celkově? Já měl prsty otevřený hned, riser dole, všechno. Mazat. A to prej pravou ruku má ještě lepší, no. Na pravou ruku Já nemůžu říct, jakou ruku mám lepší, že jo, protože na tady ty ruce máš dobrý to, na tady ty ruce za to, že jo, každá ruka má něco do sebe, no. Ale teď mě zajímá tohle. Budou příští rivalové v říjnu, víš co, a takhle. Linhard David, jeho napadlo, že by šel proti tobě třeba, jako jo. Tak jeho napadlo, jo. On je vítěz, chápeš, on je hezky, vítěz, hezky. Ty seš vítěz, on váží 85, ty 85, dejme tomu, třeba víc teď. On by přibral, si myslím, a jeho jako to napadlo. Tak co říkáš na tenhle zápas? Hele, a víš, že mě to napadlo taky? Jo. Jo, já jsem tak nějak jako přemýšlel nad tím, jako kdo teďkon vyhrál na těch rivalech a s kým bych tak mohl jít, jo, aby to tak nějak bylo vyrovnané. Mm-hmm. No a napadl mi právě on.
Víš co, jakože... Jakoby co se týče i jakoby těch nějakých fyzických parametrů, že jo, výška, váha, tak výška jako o ně vyšší, ale tak váhově jsme stejně tak nějak výš. Víš co, mě to strašně zajímá, jakoby ještě je čas, víš co, ještě nějakých necelých 4 měsíce, takže jakoby lidi se hodně přihlásí ještě a můžeme to, ale my, jak jsi sám říkal, že aby si šel s vítězem, snad ty si to říkal, tak, jo, jo. Tak musí prostě, bylo by fér, kdyby někoho porazil ten člověk předtím. Jasný, jasný. A to je fér, to je dobrý nápad, to mě ani v podstatě jako extra nenapadlo, víš co. On musí ten člověk někoho porazit, aby měl... Nový člověk, který by teď chtěl závodit na rivalech. Ano, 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 nový, ano. Tak aby šel, tak aby mohl bojovat jakoby s vítězem, ano. Tak musí taky vyhrát nějaký tak, zápas. Že? Nějaký zápas, ale možná ještě by bylo lepší, aby mohl dávat zápas s tebou, tak musí porazit někoho, kdo dával zápas s tebou. Dokonce třeba. Víš? Až takhle, jo. Ale to zase přeháním, to mě jenom tala napadlo. Ale víš, to už jako asi by to šlo, viď? Ale jako ty vado, to už je moc takový kombo. Je to kombo, protože a zároveň to jakoby nedává moc smysl, protože ten člověk třeba, on proti tobě prohrál, tak proč by ho někdo musel porážet, víš co? Hlavně by to museli být stejní lidi, víš? A furt by tam museli být v podstatě stejní lidi. No, je to naprd. No, prostě musí ten člověk vyhrát nějaký zápas ve svý váhovce plus minus, aby mohl to. Mimochodem do příštího turnaje už chci udělat váhový kategorie. No, no já jsem právě původně myslel, že ty rivalové, co panuješ v říjnu, takže tam budou jenom nový tváře. Víš, jsem myslel původně. Ano, ano. Bude tam většina nových tváří, bych dal. Ale takže pak se udělají mače jakoby vítězové s vítězama a poražený s poraženými. No, může to být, ale zase uvidíme. Já bych chtěl udělat 8 zápasů místo 7 už, ale že okay. dva z toho by byly prostě takovýhle další, jako jo. Jakoby z výherců, chápeš? Aby jsme stavili tu pyramidku a zároveň nový, aby jakoby výstup. Mm-hmm. Takže to, no, uvidíme, no. Ještě je čas. Podle toho, kolik lidí se přihlásí, jak kdo tam bude a takhle. Ale určitě tady ten zápas David Lindhardt versus ty, jako to by byl dobrý zápas, si myslím. Já jsem prohrál. Sice nevím, na jakou ruku, to bychom se ještě dohodli. On to je spíš pravou, no. On bych chtěl. Ale uvidím, já to beru takhle podle toho, jaká ruka je fit, že jo, prostě zdravotně, že jo, víš, znáš to úrazy, tady to tě bolí, tady to tě bolí, tak podle toho, která ruka bude ready, no. Tak počkej, teď hlasičko, co si říkáš ty na tady ten zápas? Tak počkej, to musíme mít dalšího zdroj, co říkáš ty na zápas? Čau. Podí. Ahoj. Musíš víc na hlas. Fandila jsem mu. Boďovi? To jsem podstěr. Fandila a věřila a jako nepochybovala jsem, že by nevyhrál, takže je to fajn. A myslím si, že by bylo dobrý, kdyby byl i na příštích rivalech, protože už je taková známá tvář, víš, že i ten Linhart si myslím, že je takovej, víš co, je takový showman. Výstřední, že oba si tam zařvali, že jo, jako a myslím si, že by to bylo dobrý. Taky si myslím, že to bude dobrý zápas. To děkuju. Děkujem. To už mě jako vyjádřil. To už tě vyjádřil. Tak jo, ale tak, takže super, no. A co ještě nějaký pocity z toho turnaje, co si o tom myslíš? Jak se ti to líbilo? Jak se ti to líbilo hlavně, s kým si dával třeba případně páku, nebo ale... co by si zlepšil, co by si zase jako, no, něco. Jo, jo, jo. Tak celkově jako organizace byla super, odsejpalo to, jo. Nebylo to takový jako zdlouhavý, zbytečně dlouhý pauzy mezi zápasema. Tak akorát byla pauza, zašli jsme si na cigároven, vrátili jsme se a zase se zápasilo, jo. Furt bylo na co koukat. Odsejpalo to, dobrá hudba hrála. Fajn lidi tam byli, že jo. Pákaři přijeli odtamtať. Zkusil jsem si to s nima. A prostě super, zkušenost jako dobrá. I za soupeře jsem rád. Bylo to hodně vyrovnaný, nečekal jsem to takhle jako vyrovnaný. Prostě super, mám jako, co víc bych dodal, fakt jako super, za mě spokojenost maximální. Super, i jako to místo, kde to bylo, že jo, bylo to takový jakože komorní, ale to stačí, že jo, tam jako ty prostory, stačí, no. Prostě super. Vedle bylo dobrý, že bylo to občerstvení, že jo, jako paráda.
Děkuju, Bojo, děkuju. Si myslím, že takhle to bylo lepší, než kdyby to bylo třeba někde venku, jak se původně plánovalo. Ano, taky je to víc sportovní. No. Je to víc sportovní, no. A mm-hmm. mohl si jít ven, víš co, když si chtěl. Takže. Takže super, takže jako já za mě taky, jako, že to bylo fajn, jako na poprvý. Jo. Teď už pěkná atmosféra byla. Mm. Pěkná atmosféra byla, i jako dost lidí přišlo. Mm. Já jsem byl spokojený, já jsem si to užíval. Bylo přes 60 lidí, když jsem to počítala. Takže to bylo krásné. To je jako skvělý, no. Takže to, no, takže tady ten, to mě teda napadlo, ten zápas. Potom ještě jeden zápas bych dal prostě z těch vítězů. A co, kdo ví, třeba, co? A potom nový. A potom, no. A potom nový. Šanci i jiný. Jakože 6 zápasů prostě novej, ale záleží, kolik se lidí přihlásí, jako jo. A prostě, uh-huh. A jaký další zápas bys tam třeba chtěl mít ty? Myslím, jiný zápas, kromě tebe, víš? Jako z vítězů, jo? Jo, z vítězů. Ale mně by se líbilo, kdyby ty by si šel třeba proti Tomášovi Kultrovi, anebo proti Romanu Pražákovi. Ale mě to napadlo, kámo. S Romanem Pražákem to je dobrý, protože on sám chtěl, víš, jakože to. Jo. A potom jsme se poměřili síly trošku za stolem a bylo by to zajímavý. Hodně zajímavý. Já nevím, jako kdo převažuje nebo tak. Myslím si, že v nějakých bodech třeba já, jo, zase v nějakých bodech on, takže jako já třeba bych chtěl jít proti Pražákovi, ale říkám si, jestli to není škoda hnedka tady za začátku, víš, jestli to jakoby nepomalo třeba trošku dál. Určitě bych chtěl proti Pražákovi, časem proti Pultrovi, podle toho, jak to dopadne, víš, a takhle to stupňovat. Ale ještě se musí udělat kategorie, aby to zase... Hmm. Aby... Ale to je právě na tom pěkný, že jo, na těch zápasech. Protože ten má dobrý title, že jo. Mm-hmm. A pak se zápasí, že jo, a tam prostě se uvidí, viď, jak to dopadne. Hmm. Když jdou dva tady ty borci proti sobě. Na jaký zápas by si chtěl ještě rozebrat, jestli tady máš čas? Protože já tady můžu pustit jakýkoliv videjko. Ještě, ale ještě, promiň, že ti skáču do řeči, ještě mě napad zápas. Klidně bych rád viděl Davida Kučeru ještě zápasit, jestli by šel proti Pepovi Rytrichovi. Ty vole, no. To by bylo zajímavý, ale. To by bylo zajímavý a myslím si, že by jako dominovalo rozhodně Dietrich. No. A nebo... Proti komu? Proti Dietrichovi Kučera. A nebo proti Fojtu Kučera. Víš? Že to je takovej menší, myslím. Víš? Ale zase uh-huh. Fojtu nevyhrál, no. Nevím, no. Jo, Tak nevím, no. Nebo tam nový typci, no, ale jako taky zajímavý typ, no, Kučera proti někomu. Takže počkej, Braško, teď by si chtěl... Když si vemeš zase Davida Kučeru a Davida Linharta, tak zase jsou jakoby si hodně podobný, víš, výškově. Hmm? Ale to už jsme říkali, že by šel se mnou, vej, to je takový... On by chtěl s tebou, no. A váhově, víš, no. Protože váhově Linhart je daleko od Kučery. Kučera má 110, měl, a Linhart má 85, jako. Mně to napadlo, můžu? Můžeš. A mně napadlo, že bych mohla jít proti tvý přítelkyni. Ale ty vado, já se jí zeptám, já už jakoby jsem jí... tomu lákal několikrát, jestli to chce zkusit nebo tady to, ale nechce se jí, no. Přijde jí to moc drsný. Mm-hmm. Jako mě to taky nebaví upřímně, ale jako já, když to dělám, tak mě to taky jako nějak naplňuje. Ale třeba show by to mohla být, víš, jako dobrá. Jenom tak jako jasný. Taková vložka. No. Ona se bojí, aby si něco neudělala, víš, protože ona je houslistka, takže aby neměla nějaký pak problém jako zranit, no. Ale tak jako to radši ne, já spíš. Tam se jí, no, jako ze srandy nějaký srandomač. Srandomač, no, to by mělo hodně views určitě. A ještě můj děda. No a zápas, který bych chtěl bych rozebrat Martina zápas. Martina Bajčeva? Jo. Tak jo, tak se podíváme na to. Tak jo, Hraška. Takže Martin Bajčev versus Tomáš Pulter. Hodně, to je právě další můj strašně oblíbený zápas, kámo. Můj taky. Koukal jsem na něj několikrát.
Bum. Bum, hezky. Jo. Myslím si, že tam tak Poulter má samozřejmě lepší jakoby ten side press jakoby do boku, jo. Ten hook má lepší. Ale ten Martin si myslím, že za prvý Martinová chyba vždycky je, že má riser prostě dolů. A tam jde hodně o vejšku, víš co? Strašně o vejšku. A potom si uvidíme tento výherní kolo Martina a tam právě všechno bylo perfektní. Takže prostě bum. Ještě jednou si pustíme to. Bum. Bum. Hodně dobrý tah. Jako. Hodně dobrý tah. Ale že on se Martias furt vrací. Víš? On se furt vrací zpátky a zase útočí. A zase útočí. A mezi tím, jak se vrací zpátky, tak dává prostor. Tak povolí. Povoluje. Takže ale krásně startoval. Jako. A Poulter dává tam prostor. No. Vem si, jakou má sílu Poulter, jo? Že na dotlačení bum a vrátil se zpátky. Výborná práce pro Poultra. Bum, tady to bylo první kolo. 1-0. Jo, vidíš, tady už jak se chytá. On se chytá prostě, Poulter má už... Má lepší setup, no. Má lepší setup, prostě na vršek má lepší setup a na to přelámání toho vršku má taky lepší. Bum, ale vyklouzl. Trap match. Ve strepu to vypadá fair, nebo ono to je vždycky fair, jak si to uděláš, takový to máš, jo. Ale ve strepu to vypadá víc jakoby fair. Ale vidíš stejně. Martin se chytá dolů. Chytá se dolů. Bum. Jo. Zajímalo by mě, jak by to vypadalo, kdyby se drželi oba dva nahoru. A z toho by začali. Já myslím, že by to byl takovej vršek, kámo. Jakože oni by se zastavili v centru. Víš, co myslím? Že by se ani nemohli. A potom už by jenom převažovali milimetry. Což, kdo ví, na jakou stranu. Bum. Poulter se chce vytrhnout. Martin Bajčev drží. Drží furt dobře, no. Drží. Dobrý zápas. Dobrý zápas. Ale já jsem všude říkal, že prostě to bude jednoznačný, že dostane 6-0. No. Že to bude takový. A já v prvním kole jenom co? On sice víš, dostal... No, ten byl překvapený. Jsem čekal, že udělá Martias Ostudu, ale držel se pěkně, bojoval kole. Vem si, že on sice prohrál 5-1, ale nebyl daleko od minimální remízy, si myslím já, víš. Ale tam byly detaily. Detaily, ano, protože Martin opravdu má strašně dobrý hit, jakoby když on tě chytne a potom začne zbírat. A hlavně ten vršek, jemu přelomit ten vršek, jakoby jenom překroutit tu pronaci, to je strašně těžký. Jakmile překroutíš o centimetr, tak už to máš easy, ale jakmile ten centimetr nepřekroutí, strašně těžký. A bum, tady to bychom mohli rozebrat, kde tady byla chyba na straně Poulter. Chytli se, bum, Poulter zabral, je to tak. Aha. Bajčev ho udržel, srazil mu, v podstatě tu pronaci mu srazil a potom hitnul. Bum. Pěkný. Bylo hodně pěkný. A v tu chvíli si první, začal bouchat. První, na koho se podíval, tak se podíval na mě. Víš co? Zařval a podíval se na mě úplně, jo. Protože já jsem mu říkal, že ani jedno kolo nevyhrá. Jo, koukl se kvůli tomu na tebe, jo. No. Ty vole. A já tam mákil do stolu, že jo, jako radostí, no. Teď jsem to fakt jako žrál. Hodně emotivní to bylo. Koukl se ještě jednou, to je dobrý. Bum. Bum. Vyhrál prostě na tom tom, na začátku. A tady Poulter už má nervy. Tady už se naštval. Takže... Přepnul na rage mode. Přepnul na rage mode. Takže to je 2-1 pro Tomáše Poultra. Oh, tam byl hit, velký hit, vyklouzli. Do strepu. A teď už docela na sílu si myslím, víš? Co myslíš? To je to kolo. Hele, podle mě, jak ty říkáš, jak se trošku naštval, tak si myslím, že i jak
jakoby ho to posílilo hodně, víš, takový, že on podle mě třeba i jako podcenil na začátku, víš, jako Marťase, a pak už se fakt jako hodně snažil třeba i, víš. To samozřejmě, ještě tady ten zápas klidně rozeberu s Martinem anebo s Tomášem Kultrem, takže Tome, jestli máš zájem, napiš mi na Instagram na Street Runners Link a můžeme to rozebrat s tebou a potom ještě třeba s Martinem. Není problém vyjádřit se k tomu vy, jo, my teď na to koukáme prostě jako diváci. Jo, takže zase tady Tomáš prostě síla. To bylo pěkný. Bum, to je 4-1. To už znamená, že... Ale tady je možný i to, že Marťasovi docházela síla, víš? Ano, ano. Třeba v mém zápasu to bylo jako opačné. Protože já jsem si síly šetřil. A pak vlastně ty poslední kola jako by jsem byl nejsilnější, no. To je poslední kolo. Faul, ale může se pokračovat dál, je to napomenutí. Bum, do huku. Pěkně přeskočil, no. Nechtěl se odtrhávat, on už to asi cítil. To bylo pěkný. Cítil, to bylo pěkný. Bum. Jo, ale vidíš, Marťas prostě tu sílu v tom huku nemá, no. On je fakt vrškař, on má dlouhé ruce. Ještě jenom trošičku ten riser. No, riser, mít pořádně pevnej. A potom je to daleko těžší, takhle jako vysokou ruku to dá. Ale pěkný zápas. Ale další třeba já mám jakoby zbytek silnější, že jo, jak Riser. Takže já když zaberu, tak automaticky se mi vypíná, víš? Že tam mám strašný jakoby nepoměry, že jo. Na co tě jakoby takhle back pressure, když jakoby ti to neudrží prostě Riser, víš? Tak prostě to jde to dolů, no, když já zaberu. Myslím. No a tohle, co by si ještě řekl? Ukončujeme tady to videjko pomaličku. Co by si řekl? Nějaký svoje moudra? Pošli. Ale co bych tomu řekl? Jakoby se mi potvrdilo, že to je tvrdý sport. Je to normální zápas, protože fakt jako ruku mám dobitou, no. Bolí mě jako pětně, no. Dal jsem nějaký nimesil a tady to. Mazal jsem si to, protože já jsem nemohl ani točit volant tam jako nalevo. Fakt to nešlo, fakt to bylo jak svině, no, ty první dny, ty šlachy. V tom zápěstí ještě teď mě to bolí a myslím, že ještě tak týden to bude potřebovat odpočívat. Takže tak. Tak jo, děkuji ti moc za rozhovor. Bylo to fajn. Rozebrali jsme dva zápasy, samozřejmě, jak jsem říkal, Tomáš Pulter a nebo Bajčev Martin. Chcete rozebrat, máte zájem, neděláme to problém, ale se spojíme a rozebereme vaše zápasy, abych věděl váš názor. My jsme na to koukali jako diváci, a takže tak, budu rád, když se ozvete. A potom můžeme rozebírat všechny zápasy takovýmhle způsobem se všema lidma, kteří tam byli. Není vůbec žádný problém, jenom mi dejte vědět. Takže tak, děkuji moc, Boďo, a těším se na další reklamy. Kdo ví, proti komu, ale myslím si, že by byl dobrý zápas, sám Linhardt to říkal, David Linhardt, chtěl bys dát s tebou. A byl by to dobrý zápas, podle mě. Těším se na to. Já taky. Tak jo, Boďo, děkuju moc, měj se hezky. Až budu fit, tak pořádně potrénuji. Yes, Braško. Díky moc. Čau.